Řekněte něco Siri, požadavky na Siri. Řekněte něco Siri, vypnuto. Hlas, britský, hlas 1. Historie Siri a diktování. Řekněte něco Siri, vypnuto. Zrušit. Zapnout Siri. Siri odesílá Zapnout Siri. Zapnout Siri. Vybráno, vypnuto. Hej Siri. Siri nebo hej Siri. Nastavení funkcí Siri a hej Siri. Tato funkce pomůže Siri rozpoznat váš hlas, kdykoliv řeknete Siri nebo hej Siri. Pokračovat. Vypnuto. Hej Siri. Vybráno, Siri nebo hej Siri. Nahrávání obrazovky.